Dobrý den, já vás zdravím u dalšího tématu. Budeme pokračovat ve virech. Už jsme mluvili o tom, jak viry vypadají, jak se rozmnožují. Mluvili jsme o nemocech, které jsou způsobené DNA viry, o nemocech, které jsou způsobené RNA viry, ale protože jich bylo hodně, tak si ještě několik nemocí necháváme na dnes. Jako první mám klíšťovou encefalitidu. Klíšťová encefalitida je přinášená klíštětem, má typický dvojfázový průběh. V první fázi se projevuje jako chřipka, bolestmi hlavy, teplotou a únavou. Někdy v této fázi to onemocnění skončí a někdy přejde do druhé fáze. V druhé fázi se potom objevuje zase bolest hlavy, horečka, zvracení, světlo, plachost, poruchy spánku a poruchy vědomí. Umrtnost na tuto nemoc není vysoká, ale časté jsou trvalé následky po jejím proběhnutí. Léky v podstatě na klíšťovou encefalitidu nejsou, co je možné, je možné se očkovat, takže existuje vakcína proti klíšťové encefalitidě. Dalším virem je virus vstekliny. Tady máme psa, který je napadený vsteklinou a tady to vedle je virus vstekliny. Virus napadá centrální nervový systém u savců a pokud u vás tato nemoc vypukne nebo u člověka tato nemoc propukne, tak je 100% mrtelná, stoprocentní úmrtnost. Přináší se slinami do čerstvé rány nebo přes sliznice, například přes sliznici očí nebo úst. V České republice se vsteklina nevyskytuje, proběhla tady orální vakcinace lišek, které tvoří významný rezervoár, a v současné době se v České republice vsteklina nevyskytuje, a kromě, myslím, několika ojedinělých výskytů u netopíru. A inkubační doba od pokousání do propuknutí nemoci může být 10 dnů až několik měsíců, dokonce jsem našla, že i několik let, a ta vlastní nemoc se projevuje bolestí hlavy s vracením výšenou produkcí slin, nechutenstvím. Svaly hrdla jsou později paralyzované a člověk nemůže polikat, rozvíjí se hydrofobie, to znamená prudká reakce na pohled na vodu nebo stačí zvuk vody. A nálada se pohybuje od maximální excitace až po depresi. protože je to nemoc velmi nebezpečná, opravdu stoprocentně smrtelná, a tak pokud vás pokouše neznámé zvíře, tak je potřeba ránu vyčistit a zajít k lékaři, nejlépe i s tím zvířetem, což není úplně vždycky možné. A po pokousání zvířatem napadeným steklinou je možné člověku aplikovat protilátky a tím pádem zabránit propuknutí nemoci. Další virus nebo další choroba je ebola. Tady máme virus eboli. Ebola je jedna z nejnebezpečnějších nemocí vůbec, je vysoce nakažlivá. A zabíjí 50 až 90 nakažených podle typu viru. Přináší se kontaktem s krvím a tělesnými tekutinami nakaženého a projevuje se horečkami, bolestí svalů, bolestí hlavy, bolestí v krku, zvracením, průjmem, vyrážkou a může se projevit i krvácení. Tady je jedna ze zdravotních sester, která se nakazila virem eboli a na tento virus zemřela. Další je virus HIV, který je velmi známý, způsobuje nemoc AIDS. A virus HIV je virus imunitní nedostatečnosti, přenáší se pohlavním stykem, nebo se přenáší krví, a nebo se přenáší z matky na dítě během porodu a mateřským mlékem. Mimo RNA a obalu takže mimo toho, že uvnitř obsahuje RNA a kolem toho je obal, tak ještě obsahuje enzymy. Obsahuje enzym reverzní transkriptázu v tom virionu. A kromě reverzní transkriptázy, která umí přepsat RNA do DNA, tak ještě obsahuje enzym integrázu. A enzym integráza umožňuje integraci nebo vložení toho přepsaného úseku DNA do DNA hostitelské buňky. Takže virus HIV se přichytí na buňku, RNA pronikne do buňky, ta reverzní transkriptá za přepíše RNA na DNA. A DNA se potom pomocí integrázy vloží do DNA toho hostitele, do té hostitelské buňky. Virus napadá u lidí zejména některé typy T lymfocytů. T je vlastně typ bílých krvinek a jejich likvidací, likvidací těch T lymfocytů oslabuje schopnost organismu se bránit. Bílé krvinky, lymfocyty mají za úkol bránit náš organismus proti infekcím, takže on narušuje obrany schopnost organismu tím, že zabíjí nebo uh, poškozuje ty lymfocyty. Pokud se nakazíte virem HIV, tak viru HIV po nakažení není možné se zbavit, ale existují léky, které jeho množství výrazně snižují, jeho množství v lidském organismu výrazně snižují. No, a jako poslední tady mám koronaviry. Koronaviry se v poslední době objevily tři. První je SARS, který se objevil v roce 2002 a který způsobuje teplotu, únavu, bolesti, kašel, zápaly plic. Potom je to MERS, který má vysokou umrtnost. Objevil se v roce 2012 a má umrtnost až 30 A jako poslední je teda teď ten současný. SARS-CoV-2, tady vidíte, že má vlastně společný s tou chorobou SARS, jde s tím dalším koronavirem, který se objevil v roce 2002. A příznaky, příznaky, potom nemoci, která se nazývá COVID-19, tak jsou kašel, dušnost, únava, horečka, závažnějším příznakem je zápal plic. Myslím, že o příznacích a o tom, jak probíhá COVID, a teď strašně moc mluví, takže asi všichni znáte. Takže to je o koronavirech, o koronavirech, o RNA virech všechno. Díky všem, kdo se dodívali až sám. Pokud má někdo nějaký dotaz, pište do komentářů a já se s vámi loučím. Dalším tématem budou bakterie. Takže pro dnešek nashledanou.